Je to dodnes nejlépe zdokumentovaná erupce sopky v historii lidstva. Vulkán Mount St. Helens leží v severní okraji kaskádového pohoří ve státě Washington. A ačkoliv se vždycky jednalo o činnou sopku, v průběhu 19. století se kouřící hora, jak ji říkají místní indiáni, uložila ke spánku, který trval dlouhých 123 let. Až přišel rok 1980 a s ním názorná ukázka, čeho všeho je probuzený život schopen. Všechno začalo 15. března několika malými zemětřeseními, která naznačovala, že magma pod sopkou se dalo do pohybu. Otřesy pokračovaly i v dalších dnech, celkem jich byly stovky. Koncem března se z vulkánu začal valit i dým, ale především. Na severním úbočí hory se začala vytvářet obří vybouvenina, která se denně zvyšovala o 1,5 metru a na konci byla vysoká až 150 metrů. Pod ní se hromadilo magma a zároveň se pomalu snižoval vrchol sopky. Hned začátkem dubna vyhlásila guvernérka státu Dixie Lee Ray v celé oblasti stav ohrožení a do okolí hory zavedla vstup jen na povolení. Neuposlechnutí se trestalo pokutou až $500 nebo až 6 měsíci vězení. Zároveň byli evakuováni všichni, kdo žili v okolí sopky. Jeden člověk však odejít odmítl. Byl jim 84 let starý Harry Truman, který žil ve své chatě na břehu jezera Spirit. Během dubna se stal hrdinou a byl několikrát navštíven jak tiskem, tak i televizními reportéry. Get to keep sticking that thing up my nose. See the expression of that reporter's face. So you're saying that people should decide for themselves. I'm saying what I said, but I ain't saying it again. Kteří o něm chtěli vědět všechno. A Harry si pozornost užíval a rád vyprávěl svoje životní příběhy. Zároveň neustále opakoval, že ze svého domova nikdy neodejde. Shouldn't be that time, Harry. What time is that, Dwayne? Time to get off this mountain before she blows. Time to get the hell out of here. Come on, Dwayne. You're getting to sound like the professor. Besides, you know me better than that. God damn it, Harry. If you don't pack up right now, I'm going to throw your ass in the back of that rig. You got that? You know who else? Oh, shit, Harry. Why don't you come stay with Patty Jean and me, huh? Till this thing calms down. You know I can't do that, Dwayne. I buried my wife and daughter up here. Besides, I gotta stay here and take care of my dog. Yeah, I guess you do. Pod nátlakem veřejnosti později guvernérka povolila alespoň majitelům srubu a chat, že si dodávkami mohou dojet pro část svých věcí. A opět zkoušeli všichni přesvědčit Harryho, ať odejde, ten však trval na svém. Jeho kamarád Rob Smith tady pořídí tuto fotografii, zachycující Harryho sedícího na verandě své chaty. Je poslední, kdo s ním ten den mluví. To bylo v sobotu 17. května. Druhý den v 10 hodin ráno se měla akce ještě jednou zopakla. Tomu však už nikdy nedošlo. Je neděle 18. května 1980, 8:32 místního času. Pod Mount St. Helens vzniká zemětřesení o síle 5,1 Richterovy stupnice. V jeho důsledku se z nestabilní hory odtrhává celý její severní úbočí a vzniká největší sesuv půdy v sané historii lidstva. Objem odtržené hmoty je skoro 3 km krychlové. Pro představu, největší kancelářská budova světa, Pentagon, by se do tohoto objemu vešla více než 1300krát. Hmota se hrnula po strmém úbočí, brala sebou vše, co jí stálo v cestě a začala devastovat údolí pod horou, kde se rozdělila na dvě části. Jedna se vydala korytem řeky North Toutle River, která zasypala do zhruba 60-metrové hloubky. Druhá část této laviny se vydala směrem ke Spirit Lake a chatě, ve které byl Harry Truman. To však ještě nebylo nic proti tomu, co mělo následovat. Sesuv totiž uvolnil horké plyny a páry, které byly doteď stačeny vnitru sopky. Ty se začaly prudce rozpínat a už během několika vteřin způsobily obrovský výbuch v severní stěně. Následné pyroklastické proudy byly ještě rychlejší než lavina, co mířila na Spirit Lake a brzy ji předehnaly. Teplota těchto plynů byla něco kolem 350 až 400 stupňů Celsia. Bylo to skoro nepředstavitelné. Výbuch měl sílu 16 atomových bomb svržených na Hirošimu. V okruhu více než 10 km zničil všechno živé a způsobil, že se proudy plynů valily více než 1000 km hodině. Takhle nějak vypadá apokalypsa. K tomu se ohromným žárem dostavil sníh na úbočí hory a způsobil ohromné bahnotoky. Aby byly všechny projevy sopečné erupce kompletní, Mount St. Helens začala chrlit do vzduchu ohromný sloup dýmu.
Ten sahá až do 20-kilometrové výše a ještě do vzdálenosti 500 kilometrů po větru spadla na zem půlcentimetrová vrstva popela. Je vlastně malý zázrak, že erupce takovýchto rozměrů nespůsobila obrovské škody na lidských životech. Za to vděčíme drsné krajině této části Kaskádových hor, kde se nalézá jen minimum lidských obydlí. Přesto výbuch sopky zabil podle oficiálních údajů 57 lidí. Některé z těchto ztrát přitom provázejí pohnuté příběhy. Vulkanolog David Johnston vzal za kolegu službu na pozorovací stanici Coldwater 2, vzdálené od vrcholu sopky asi 10 km. Tady je na fotografii pořízené 13 hodin před výbuchem. Byl to on, kdo ještě 18. května v 6 hodin ráno potvrzoval, že nepozoruje nic mimořádného. O 2,5 hodiny později byl prvním, kdo slovy volně přeloženo Vancouver, Vancouver, je to tady, ohlásil do vysílačky erupci sopky. Jeho stanici výbuch úplně zlikvidoval, nezbyla po ní ani stopa a také Johnsonovo tělo se nikdy nenašlo. Až v roce 1993 našli dělníci, kteří poblíž jeho stanice stavili silnici, pozůstatky karavanu a propan butanové láhve, co měl u sebe. Žádný z těch kusů neměl více než 30 cm. Pro jeho kolegy to byl obrovský šok, protože pozorovatelnu považovali za zcela bezpečnou. Fotografa Roberta Landsburga zahubil proud horkých plynů. Ze vzdálenosti několika kilometrů nafotografoval snímky výbuchu, pak schoval film do kazety, do batohu. Na ten si pro jistotu ještě lehl, aby jeho snímky měly co největší šanci na záchranu. Pokoušet se o útěk nemělo nejmenší cenu. Jeho tělo nalezli zasypané popelem o 17 dní později. Jeho unikátní fotografie zkáze unikly. Další fotograf Reed Blackburn plánoval, že svou misi v okolí hory ukončí v sobotu 17. května. Nakonec si pobyt prodloužil až do osudné neděle. Zabila ho lavina trosek půsesů u bočí hory. Takhle vypadalo jeho auto, ve kterém ho o 4 dny později konečně našli. Jeho snímky výbuchu se nezachovaly, protože vysoká teplota film poškodila. A nakonec nejvíce známou obětí erupce je samotný Harry Truman, který odmítl evakuaci a tvrdil, že je od hory dostatečně daleko, aby mu ublížila. Vědci soudí, že příčinou jeho smrti byly pyroklastické proudy, které chatu smetly. A to, co by po ní zůstalo, by zničila následná lavina kamení a bahna ze sopky. Zároveň nahrnutý materiál způsobil to, že se už navždy zvedla hladina jezera Spirit o zhruba 50 metrů. Harry a jeho domov tak leží navždy pohřbené v krajině a jezeře, které tolik miloval a odmítl opustit. Jak moc jsou následky zřejmé, je vidět na této mapě. Větší štěstí měla skupina fotografů kolem Garyho Rosenquista, která pořizovala snímky ze vzdálenosti asi 18 km. Když už se zdálo, že jsou ztracení, spasil je hřeben západně od nich, který erupci odklonil. Fotografie, které Rosenquist pořizoval ještě i z auta při útěku, fantasticky dokumentují celý výbuch i následnou zkázu. Erupce sopky Mount St. Helens způsobila velkou ekologickou katastrofu. Při výbuchu a po něm uhynulo 7000 kusů velké lesní zvěře, medvědů, jelenů a losů a v trulištích na přilehlých potocích na 12 milionů lososů. Lesy kolem hory v podstatě přestaly existovat. Odhaduje se, že bylo zničeno, poraženo nebo seženuto na 10 milionů stromů. Takhle to vypadá na jezeře Spirit ještě v dnešních dnech, 38 let po katastrofě. Škody na majetku přesáhly tehdejší miliardu dolarů, zničeno bylo 200 domů, 27 mostů a 300 kilometrů silnic. A samotná hora? Ta dnes vypadá úplně jinak než před oním osudným dnem. Už nemá ten krásně souměrný tvar a už také nečiní tak vysoko nad okolní krajinu. Je vysoká přesně 2549 metrů, což je o plných 400 metrů méně, než měla tehdy v roce 1980.